Tady Dandys a vítám vás u vlogu Liberec zase. Tam jsem šel na bus, tady mám tribítek a najednou a už jsem v Liberci, sněží nám. Krásná koupelnička v mém hotelu Praha. Jsem dojel z Prahy do Liberce, ale hotel Praha. No a tady výhled úplně beautiful, vidíš to? Boží. Červený koberec pro All Stars. No a krásně osvíceno. Okénko, no tady je, jak jsou snídaně, breakfast. Tady mám v irské výborný drink s malinami. Tady jsem měl výborný burger v irský. Tady mám s malinkami sekt. Tady je radníca, liberecníca, opět. Tady gambrinus, tady gin tonicus, velký kus a tady hamburgerus. Let's go. Další, fantička, broskvička, rodádýska. Výborný Dr. Pepper, ostružinka, milu. Tady už snídaně. Tady jsem si koupil nový komiks, Fighting. Plně hustý, no nesmí chybět Polý Garant vždy v Liberci sebou. Tady ten výhled z pokoje. Tady gauč, neboli gauč, křeslo, sorry, prostě chápem se, Red Bull, tady zase schodištíčko, a jak to tady vypadá, budeš mi chybět taky. Praho. Čauky čau. Hop, hopla, hopla, hopky, hop, hop, hopla, hopky, hop, hop, hop. Už jdu domů, jedu. Tak, zbytek sněhu, tady myslím, že pršelo, nebo sněžilo, pršelo. Takže tam jsem vás zdravil, tady Fanta Exotic vždycky na zlepšení dne, tady měli trhy, asi 20 jich, nebo nevím, ale hromada. Palačinky a já nevím, belgický hranolky, všechno možný. Tady si dávám Hoogarden, Roseberry, picička v Lapiaze. Bonusový materiál, co jsem si přivez z trhu, takže tady úžasný koláč, tady maďarská klobáska a tady už leze sisinka, vás zdraví.